tři 10. Dohromady 30 jsou 3, že? Takže Lojza, Franta i Pepa dají 10 korun, dohromady 30, v pořádku jdou na pokoj a najednou recepční zjistí, že něco špatně, že vlastně to mají slevu. Že ten pokoj, na kterém jsou ubytovaní, stojí 25 korun. Takže zavolá poslíčka, poslíčku na, tady máš 5 korun, že když stojí 30, 25, takže 5 korun jim dal. Donesím to, protože je to moc, že? No a jelikož poslíček prostě neví, jak těch 5 korun rozdělit, tak se dohodnou tak nakonec, že každý mu dá korunu a dvě si nechá. To znamená, že každý zaplatil 9 korun. A když každý mu dal, platili každý 10, minus koruna 9, na 2 koruny si nechal. No. Ne, teďka každý platil 11. Ne. Jo? Jak 11? Jo. On jim vrátil tu korunu. No, že právě, že jim ji vrátil. No. Každý dal 10, nejdřív do svého, a nakonec poslíček přišel a každému dal korunu. Jo, jo. No. Takže teďka platí 33. Ty jsi magor. Jo, já teď dojebal, ne? Teďka platí dohromady 33. Jak to? Já nevím. Takže nic, takže to má smysl, no. Takže to ani nedořeknu, jako to má smysl. 28 platili, píčo, 2 koruny dostal po 3. Já nevím, já už to dostal. Au. No, to se nemusel natačit. A věc si mám kulíčko, máš. 27 teďka platí. A on to pořád nedořek, to není celé pičo. 27 platili teďka. No. No. Dobře, takže platili 30, 5 kudy mi vrátil, vole. Recepční po posličku ví, posličí neviděl, kam to vrátí, já, tak každému dal korunu, 2 koruny si nechal. To znamená, že bych platil 9 korun, 2 koruny si nechal. To znamená, že dohromady 27. 3x9 je 27 plus 2 je 29, je za koruna píšu. Je to píči. No a teď přemýšlej, jak chceš. Neměl nic, vracet, měl si to nechat a jdou. No, normálně přemýšlej, jak chceš. Konec. Se nechápeš. Já to znám. Jo, tata píčo platil 33, to znám. Platil 33 píčo. Letí vrána, letí, letí. Vzduchem. To je prdelý, vole. Čau. Jsem myslel, vole, že se chytřeš jako. Jo, no. Teďka bych řekl, ne, já to nejhorší, že já to znám, a teďka by to vůbec nepalí. No právě proto. No tak víš, aspoň na tom sem, když je víkend, že? Lej, že po mě nemůžeš jít za zraky. Ale i tak prostě ne, tak každý zaplatil 10 korun, to je 30. No, 5 on korun. Jim vrátil 5. Ale vrátili jim vlastně každý korunu, takže neplatil každý 10 dal.